Dobrý den, vážené studentky, vážení studenti, moje jméno je Robert Mařík, jsem vyučující v předmětu matematika pro nelesnické obory na Lesnické a dřevařské fakultě a v roce 2020, zimní semestr, mám na starosti přednášky. Mám na starosti vlastně celý ten předmět matematika, jsem za něj zodpovědný a. Potkala nás nelehká situace, že přednášky vzhledem k vysokému počtu zapsaných studentů do předmětu se budou odehrávat ve virtuální podobě. To znamená, že budou ty přednášky namluveny na kameru, tak jak je tady toto, budou zprostředkovány vám, studentům, přes internet. Vy si ve svém čase, který si na to uděláte, tu přednášku zhlédnete a v rozvrhovanou dobu, kdy je na rozvrhu přednáška, tak budeme mít pro zájemce online konzultace, konzultace s virtuálním kontaktem přes Microsoft Teams. Hlavní komunikační platforma pro obou stranou komunikaci by měly být ty Teamsy, ale můžete použít pochopitelně i mail, veškeré kontakty na mě najdete v univerzitním informačním systému. Pro nás ta situace není úplně nová, my už jsme ji zažili v letním semestru, takže pochopitelně zohledníme v maximální možné míře Dobré zkušenosti z toho letního semestru, máme nějaké nové nápady, prostě všechno je připravené, nemusíte se bát. Ten semestr věřím, že proběhne tak, že budete spokojení a i my budeme spokojení. Vy, že jste se něco naučili, my, že jsme vás něco naučili. Jakým způsobem teda se budeme snažit, aby jsme vás toho naučili co nejvíc, tak cvičení budou prezenčně, takže tam budete mít kontakt nemožná přímo se mnou, ale se svým cvičícím. Budou k těm cvičením zveřejněny texty, příklady, které se budou počítat, Budou zveřejněna i videa pro studenty, kteří se případně odstnou v karanténě a budou k těm cvičením domácí úkoly. Přednášky, tak text je k dispozici, videa se budou postupně točit, budou doprovázeny konzultacemi a opět budou domácí úkoly. Ty domácí úkoly budou ve specializovaném systému WebWork, který je vhodný pro zadávání a kontrolování domácích úkolů z matematiky, ale pojmeme to trošičku jinak. Nebudeme mít už tak, jak na střední škole to většinou studenti chápou, nebudeme mít ambice vypočítat příklad, potrhnout výsledek, ale budeme se spíš snažit si ujasnit, kde všude dokážeme ten představený aparát využít, jak ho dokážeme využít, k čemu využití toho materiálu, toho aparátu vede a co vlastně je za tou matematikou, která se přednáší na lesnické dřevařské fakultě, skryto. To hlavní asi bych řekl, že je chování fyzikálních polí v materiálu, což možná jste se teď osypali, že vám to přijde strašně učený, ale já za chviličku vysvětlím na konkrétních věcech něco, něco blíž tady k této problematice. Takže co bude v náplni toho předmětu? V prvních třech týdnech, nebo u kombinovaných studentů, to bude organizované trošičku jinak, ale pokud dodržíme ten rozpis pro prezenční formu, tak v prvních třech týdnech se naučíme dovednost určit z funkčního průběhu funkce, která se mění v čase, rychlost, jak rychle se ta funkce mění a co se s tím dá dělat, jak to třeba souvisí s fyzikálními vlastnostmi dřeva, jako je tady v tomto případě měřák na vlhkost dřeva, jak to souvisí třeba s numerickým počítáním, jak to souvisí s optimalizací, když chcete vyříznout z kulatiny trám, který je v určitým smyslu optimální dalších dvou týdnech si to obrátíme a zase budeme předpokládat, že víme, jaká je rychlost, jakou nějaký proces probíhá a chceme uh, najít funkční předpis. Chceme najít nějakou formuli, do které, když dosadíme čas, tak budeme vědět, co přesně se v tom čase dělo. Jaký velký byly funkční hodnoty těch veličin, které nás zajímají. 6 týdnu ty dva přístupy určitým způsobem spojíme a budeme se věnovat situacím, kdy se nějaká veličina mění a rychlost, jakou se mění ta veličina, tak souvisí i s hodnotou té veličiny. Můžeme si třeba představit, že máme dvě nádrže, jednu výš, druhou níž, tak intenzita, jak rychle teče voda z jedné do druhé, tak ta může být daná za určitých podmínek výškovým rozdílem hladin. Ale jakmile teče ta voda z té výš položené do té niž položené, tak se ten rozdíl hladin srovnává, to znamená, že ten systém má svoji vlastní dynamiku. Ta rychlost toho procesu se mění. Takže ve čtvrtém, pátém týdnu se naučíme integrální počet, v šestém týdnu se naučíme řešit diferenciální rovnice. Potom budou následovat další tři týdny, kde se mimo jiné naučíme zohledňovat v některých materiálech, jako je dřevo například, to, že v něm jsou nějaké charakteristické směry, podél kterých se ten materiál chová specifickým způsobem. Jo, čili dřevo je takový typický představitel takového materiálu, ale klidně to můžou být i prstvy, které jsou v půdě, čili se to využívá třeba i při studiu proudění podzemní vody. Takže tato pasáž se nazývá lineární algebra a v sedmém až devátém týdnu máme naplánovánu lineární algebru. V desátém týdnu se budeme věnovat vlastně zase spojení všech těch znalostí z prvních devíti týdnů do takové strašně zajímavé věci. My budeme umět popsat jakýkoliv transportní jev, budeme umět popsat transport energie, například v rovnici vedení tepla transport hmotného prostředí, například difuze, sušení dřeva, proudění podzemní vody, proudění mělké vody, ale podobné rovnice, vlastně úplně stejné rovnice, se používají třeba i při analýze proudění vzduchu při předpovědích počasí, nebo ať se ještě podíváme i k arboristice, tak k analýze, jak strom zelený ve městě dokáže ovlivňovat svý okolí a ochlazovat rozpálené město. V 11. a 12. týdnu potom ty naše znalosti posuneme ještě o kousíček dál, ale teď už teda si myslím, že pro začátek nás to možná mohlo namlsát. Sledujme vždycky tu hlavní linii a jakmile ji budeme mít zmáknutou, tak potom teprve řešme detaily. To je moje rada pro zvládnutí toho předmětu. Postupně vypracovávejte domácí úkoly. Na každý domácí úkol bude minimálně týden času a bude jenom na vás, kdy k tomu sednete a kdy to vyplníte a myslím si, že ty domácí úkoly jsou velice dobře honorovaný, protože bude předmět ukončený písemkou na 50 bodů. Kdo nebude vypracovávat domácí úkoly, tak musí získat aspoň 25 bodů z 50, ale, čili polovinu ale kdo bude pilně pracovat a dosáhne ten nejvyšší limit, to znamená, že splní aspoň 90% úkolů, tak mu bude stačit písemku napsat na bodu 11, což si myslím, že je značný ulehčení. Takže já vám a vlastně i sobě přeju, aby ten semestr hladce proběhl, Kdyby byly jakýkoliv problémy, tak komunikujte se svým cvičícím, se mnou jako s přednášející. Takže děkuji za pozornost a ještě jednou držím palce, aby ten semestr proběhl v pořádku, abyste získali znalosti, které vám, věřím, budou užitečné celou vaši kariéru.